UCET Insider Speak Out, druhý díl je online. Děkujeme za vaši pozitivní odezvu na pilotní díl, který vidělo přes 200 kolegů napříč celou skupinou UCET. Děkujeme také za feedback a tentokrát budeme o něco kratší a také svižnější. Tentokrát se zaměříme na téma, které je klíčové pro UCET, a to je výroba. O našich výrobních provozech, o investicích, o plánované výstavbě, modernizaci. O tom všem mluví generální ředitel společnosti UCET Tomáš Novák a ředitel divize výroba Jiří Kratochvil. Pojďme na to. Vítejte v UCET Insider Speak Out. Tomáši, Jiří, hezké odpoledne. Dobré odpoledne. Hezké odpoledne. Dneska je 14. dubna a natáčíme tedy náš druhý díl podcastu UCET Insider. Já začnu hned datumem, který už jsme prožili, a to je 1. dubna. Oslavili jsme společně 10 let existence společnosti UCET. Máme za sebou i příjemnou domácí oslavu, tak je možné to ještě nějak okomentovat zpětně, pánové? Tak za nás to bylo velmi příjemné, protože to byla příležitost se podívat, ohlédnout se zpátky. 10 let, takové první kulaté výročí, tak jsme se zamysleli. Nějaký pěkný film si nám připravil, takže jsme se všichni podívali. Bylo to velmi příjemné a bylo příjemné vrátit se k některým důležitým momentům těch posledních 10 let a zároveň se i podívat trošku dopředu a říct si, jak bude vypadat těch dalších 10 let, když těch prvních bylo takhle báječných a zajímavých. Jiří? Já bych možná dodal, že byl hrozně dobrý dort, takže se budeme těšit na další narozeniny a je potřeba říct, že těch 10 let bylo velmi dynamických a se skvělým závěrem v loňském roce a určitě je spousta věcí, které nás čekají v budoucnu. Já možná připomenu, že záznam toho setkání ještě stále je na intrawebu a tam zůstane. A samozřejmě je to tak trošku pozvánka do budoucna, a to v září, kdy nás čeká společná oslava se skupinou Creditas, která má 30 let, a my jako desetiletí se tohoto budeme účastnit, budete všichni srdečně zváni. Já si dovolím jenom malou opravu. Myslím, že to není oslava celé skupiny Creditas, ale je to jenom banka Creditas, která byla prazákladnou celého toho podnikání Pavla Hubáčka, takže ale jenom drobný detail. Děkuji za upřesnění. Pojďme se podívat na čísla, protože jsme si řekli, že se vždycky na závěr kvartálu podíváme na aktuální čísla. My sledujeme ty dvě zásadní, což je EBITDA a obrat. Tomáši, poprosím tě o komentář. Tak já už jsem tady o tom mluvil minule, ten obrat je něco, co my jsme nikdy nesledovali a vlastně nás k tomu hodně teď přivedl Elgas na Slovensku, který raketově zvedl tento ekonomický parametr UCEDu a je to samozřejmě hromada práce, takže ano, ta čísla jsou opět velmi zajímavá. My v prvním kvartále potvrzujeme, že plán pro rok 2025 na úrovni 2,2 miliardy EBITDA v českých korunách za skupinu je splnitelný. Vidíte, že i EBITDA, i obrat zhruba odpovídá tomu, co jsme si naplánovali. Jak si řekl Davide, jsme 14. To znamená, jsme částečně na úrovni nějakých forecastů, ale to nic nepřekáží v tom, abychom mohli to první čtvrtletí hodnotit a být spokojeni. Pojďme se přesunout na chviličku zase do Polska. Je to proto, že ta polská akvizice Duon je poměrně nedávná. My ji řídíme maticovou strukturou prostřednictvím boardu. Jestli tedy můžu požádat o to, že board nás spraví o nějakých novinkách? Tak já si přesednu do jiné židle a zkusím to zpravodajství z toho boardu. To byl samozřejmě pokus o žert. My v ten polský trh velmi věříme a je to pro nás naprosto nová platforma a Duon je to nástupiště. Duon a jeho velmi dobře zorganizovaný tým je prostředek, kterým my chceme řídit a řešit své podnikání na polském trhu. Jak jsme již říkali i v předcházejících komunikacích na toto téma, budeme velmi, řekl bych, opatrní a budeme se chovat jako hosté, nikoliv jako nějací nájezdníci, ale chceme dělat ten biznis stejně jako v Čechách a na Slovensku a Duon je nástroj a prostředek k tomu. Nabízí se tedy otázka, jestli je v hledáčku nějaká nová akvizice, a teď to možná necháme v tom širokém spektru Česko, Slovensko, Polsko. Začnu v Polsku. Kolegové v Polsku jsou velmi aktivní a
připravují společně s námi první cílené krůčky k tomu, abychom rozšířili naše podnikání v Polsku i do jiných směrů, než je jenom distribuce plynu, respektive skapalněného zemního plynu. To jenom naznačuji, ne, že bych byl úplně pověrčivý, ale asi nechceme něco zakřiknout, takže velmi rychle bychom měli dostat zprávu z Polska o nových přírůstcích, které možná nebudou tak monumentální jako Dvon sám, ale budou významné. Pokud je o československý trh, tak i tady budu trochu tajemný, ale musím říct, že speciálně na té české straně připravujeme víc než jednu věc a některé z nich budou ale opravdu velmi zajímavé a já věřím, že už v příštím podcastu budeme schopni konkrétně definovat, co se povedlo. Tak zůstaneme trošku tajemní. Nicméně, my jsme si dnes pozvali Jiřího Kratochvíla, aby jsme maličko se podívali více do fokusu jedné z našich divizí, té klíčové, i když samozřejmě díváme se na to tak, že všechny 3 výrobní divize jsou klíčové, spolu koordinují a spolupracují, ale ještě zůstanou chviličku u Tomáše. A to proto, že jsme na konci března spustili do provozu projekt BESS v Kutné Hoře, Battery Energy Storage System, aby jsme byli vysvětlující, co to znamená BESS. A my už jsme v jednom z předešlých videí mluvili o tom, že za ten rok té výstavby došlo k naprosté změně obchodního zaměření. Tak jak to teď zpětně hodnotíš? Tak pro nás investice do baterky, vzletně řečeno do toho prvního velkého bateriového úložiště, které jsme před necelým měsícem zprovoznili v Kutné Hoře, bylo velmi významné. My jsme váhali a byli jsme trošku pomalejší než zbytek trhu, ale o to rychleji a efektivněji bychom teď chtěli nastoupit k vlastnímu uplatnění tohoto aktiva na trhu a přesvědčení se, že to máme dobře namyšleno. Naši kolegové z obchodu tomu věnovali hodně péče a přesně, jak si řekl Davide, ten původní business case zpracovali a připravili do jiného módu. Ten čas je velmi dynamický, ten trh je velmi dynamický a my jsme zase někde jinde a máme za sebou první týdny uplatnění baterky na trhu a zatím to vypadá velmi zajímavě a velmi dobře. To, že se budeme trápit, jako u každého prvního projektu, to se budeme trápit. A právě proto je tady s námi dneska Jirka, což jste poznali hned, protože jsme sundali kravaty na rozdíl od toho původního podcastu, který jsme se snažili držet v manažerském a trošku více formální módu, ale Jirka a jeho tým z divize výroba, který zajišťuje kompletně disponibilitu všech našich energetických zařízení, to samozřejmě je jiná liga, ta kravata musí dolů. Trošku do montérek. Zpátky do montérek, protože když jsme stoupili jako UCET akvizicí do Kutné Hory, což bylo na konci roku 2021, tou akvizicí jsme nabili teplárnu, běžnou teplárnu, standardní dodávku tepla do Kutné Hory. Žádné další projekty tam nebyly realizovány, ani nebyly v plánu. Za ty 3 nebo 3,5 roku k našeho působení jsme doplnili dochlazovač, čím zvýšili efektivitu té tepelné výroby, elektrokotel, akumulaci. Dneska doplňujeme baterku, čili proběhla spousta investic v řádech desítek milionů korun, které dneska Kutnou Horu jako místo posunuli úplně jinam, než byla původně. Dneska zde stojí kompletní energetické centrum, které může tím pádem těžit z toho potenciálu, který je zde k dispozici a vychází na té platformě té distribuční, kde UCE začínal, protože v rámci areálu ČKD, kde stojí tahle teplárna, jsme lokálním distributorem a provozujeme lokální distribuční soustavu. Na to jsou připojení zákazníci, jako je ČKD nebo továrna Foxconn, kterým samozřejmě poskytujeme nejenom distribuci, ale všechny ostatní energetické věci. A zároveň je tahle platforma vlastně schopna poskytnout zařízení a technologie pro různé typy obchodů. A jak říkal Tomáš na začátku u té baterie, to byly možná na začátku jiné typy obchodů, než dneska obchodujeme, ale každopádně ten projekt je velmi, velmi zajímavý.
Můžeme tedy říct, že a ty jsi už použil ten termín energetické centrum, že to je něco, co jsme si vyzkoušeli, včetně všech těch slepých uliček a nástrah a návnat a teď ho nějakým způsobem budeme odvíjet i v našich dalších provozech? Kutná Hora je určitě zajímavý příklad, nebo možná i ten nejlepší příklad pro to, jak UCET přistupuje k těm lokalitám a snaží se investovat, vždy investovat s dlouhodobým cílem provozovat ty zařízení a doplňovat efektivně, ať už technicky, účinnosti zvedání a další, nebo tu ekonomickou rovinu. A to znamená, Kutnou Horu určitě můžu doporučit jako tu hlavní lokalitu pro energetické centrum, čili od distribuce a rozvodny na 110 kV až po baterku a všechny akumulační principy, které nabízí, je zde k vidění na velmi malém prostoru úplně vše. Říkáš úplně vše, přesto se zeptám, jestli je ještě nějaký prostor pro rozvoj v Kutné Hoře a další takové trošku jako ucedí laboratorní testy? Ještě zde určitě prostor je, zvažovali jsme a stále pracujeme na možnostech výroby vodíku, protože kombinace zelené elektřiny s fytomasy, ze slámy, plus velice kvalitní zázemí, co se týká energetické infrastruktury, zejména té elektrické, nabízí možnosti pro výrobu vodíku. To znamená do budoucna i třeba tohle může být další doplňkový projekt v téhle lokalitě. Mhm. My se... Možná, jestli mohu jenom drobně doplnit, já myslím, že k tomu rozšiřování těch našich investičních aktivit v Kutné Hoře nás trošku přimějí naši zákazníci, protože jak ČKD, které procházelo prakticky po celou dobu existence naší distribuční soustavy v Kutné Hoře složitými procedurami spojenými s insolvencemi a reorganizacemi, je teď, aspoň to tak vypadá, ve finální fázi a láká nové investory a rozjíždí výrobu. Jirka zmiňoval Foxconn, který avizuje výrazné navýšení svých aktivit, výrazné požadavky, ať už na rezervovaný výkon nebo příkon, a tím pádem další rozvoj podnikání spojený s AI a různými dalšími technologiemi. Čili ona je to taková metoda tahu a tlaku. My něco tlačíme do té hory, protože když jsme kupovali teplárnu, tak jsme se nemohli spokojit s tou ekonomickou výkonností, kterou měla, a museli jsme pracovat my, elektrokotel a další věci. Dnes naši zákazníci říkají, a my chceme také, my potřebujeme také, protože taky musíme měnit svoje plány a měnit svoje primární aktivity, takže je to koexistence a zatím to funguje velmi dobře. V rámci baterek jsme vlastně v Kutné Hoře posunuli jeden milník a na podobný se chystáme v Prostějově. My jsme prakticky zapomněli, že jsme si 1.4. k narozeninám nadělili jeden dárek, a to je kolaudace UCET EP2, tedy druhé turbíny v Prostějově, kde prakticky zdvojnásobujeme výkon té elektrárny. Jiří, Tomáši, jaký je aktuální status? Možná tedy spíš Tomáši teď. Tak já začnu úplně na úvod. UCET elektrárna Prostějov, respektive investice do druhé turbíny, je zatím to nejtěžší, co jsme kdy dělali. A opět to potvrzuje tu naši chuť přijít a investovat. My jsme prvním krokem vlastně začali provozovat a následně jsme investičně vstoupili do projektu UCET elektrárna Prostějov, tak jak ho dneska nazýváme, s jednou turbínou. A hned jsme věděli, že musíme využít příležitosti a investovat turbínu druhou. Prošli jsme si dilematem, jestli se snažit investovat stejnou technologii Rolls-Royce, respektive dneska Siemens, která je tam nainstalovaná, anebo změnit dodavatele a přejít k GE. Nakonec jsme přešli k GE, což vygenerovalo další hromadu obchodních vztahů na jiných našich projektech. A prošli jsme si martýrium od projektování přes dodávky až aktuálně po zprovoznění. Stylově na apríla na 10leté výročí jsme skolaudovali, čili máme skolaudováno, běží provozní testy a Jirka nám určitě teď řekne, jak to vypadá úplně aktuálně, to znamená 14. dubna, v jakém stavu je naše nová investice. 14. dubna těsně před Velikonocemi nás čekají ještě ověření společně s Tyčerem, kde potřebujeme získat ten certifikát.
Zároveň musíme dokončit ještě některé provozní testy, které mají probíhat po Velikonocích, což znamená, že na konci dubna už budeme mít úplně všechny potřebné zkoušky za sebou, všechny dokumenty skolektované a budeme moci začít plnohodnotný komerční provoz s celými 50 MW téhle turbíny General Electric. Jak říkal Tomáš, ta cesta nevybrat si generálního dodavatele a řešit ten projekt přímo řízeně z UCEDu byla velmi komplikovaná. Na druhou stranu přinesla to ovoce od všech těch zkušeností, které jsme nabili až po realizovatelnost v reálném čase. A dneska máme k dispozici v podstatě zaklepu turbínu k dispozici a můžeme začít obchodovat na všech trzích, na které je turbína připravena. Je to samozřejmě o tom, že jsme si dokázali, že to dokážeme. Ta plynová turbína je přesně to, k čemu energetický trh míří. On míří k nějakému baseloadu z obnovitelných zdrojů plus jádro a plus ke špičkám k nějakým typům plynových elektráren a ty, které nebudou dodávat teplo, tak jsou přesně toho typu, které my máme v Prostějově, které by měly vykrýt potřebné špičky, když nesvítí a nefouká. A my to začneme teď velmi rychle testovat a budeme si potvrzovat naše strategie, které míří k dalším turbínám, které momentálně kontrahujeme, respektive upřesňujeme naše objednávky ve vztahu k General Electric a k našim dalším projektům. Já bych možná jednu troufalou otázku, protože je ten podstatný milník každé elektrárny je, kdy začne vydělávat peníze. Tak troufnete si? Je to určitě to, co řekl Jirka. My budeme mít druhou turbínu v komerčním provozu do konce dubna a to v úplném komerčním provozu. Ona ta turbína poskytuje několik typů služeb od toho, že tu komoditu vyrábí pro různé trhy a různé účastníky trhu přes poskytování podpůrných služeb a řekněme, může sloužit i něco jako technická náhrada pro jiné zdroje a na každý ten typ služby potřebujeme trošku jiný certifikát a trošku jiné povolení. Ten zásadní milník je Technická inspekce České republiky a jejich závěrečná zkouška nebo zkouška za jejich účasti. To by se mělo povést teď někdy okolo Velikonoc a hned poté doplníme všechny certifikáty. Takže ano, někdy v druhé polovině dubna začneme vydělávat peníze. Jiří, ty už si vlastně částečně odpověděl na moji další otázku, ona se týká dalších klíčových projektů. Tady vycházíme vlastně z konceptu energetického centra, ale na displeji teď jsou vidět nějaké konkrétní příklady toho, kam se v blízké budoucnosti výroba napřímí se všemi silami. Já bych na to navázal v tom, že spojením české a slovenské části UCEDu do jednoho řízení, do jedné maticové struktury, do jedné organizační struktury vlastně aplikujeme obdobný přístup, jako byl v Kutné Hoře dneska na Považskou Bystricu. To znamená, koupili jsme v rámci akvizice funkční teplárnu, plně vybavenou, plně operovanou místním personálem a hledali jsme jako první hned další investice a další možnosti, jak zvýšit efektivitu této společnosti. Proto zde můžete si přečíst 2 základní projekty, a to je baterie do Považské Bystrice. Přestože slovenský trh je o něco menší než ten český, tak ta baterie má být 10 MW, to znamená má být víc než 2,5 nebo 2,5 krát větší než je ta česká. A zároveň přišlo k nutnosti vyměnit plynovou turbínu, respektive v době akvizice byla plánována generální oprava. Nicméně dospěli jsme k názoru i po diskuzi s místním personálem, že je výhodnější provést výměnu té turbíny než její generální opravu. Tím se významně zkrátí odstávkové období a zpátky do provozu půjde tím pádem do té finanční části mnohem rychleji. Takže to jsou 2 základní projekty v Považské Bystrici a určitě stejně jako v Kutné Hoře připravujeme i další. Pokud se nepletu, a
tím navazuju vlastně na ten příklad té Kutné Hory, který teď zkusíme transponovat na Slovensko, tak my jsme průkopníkem agregačního bloku na Slovensku. Budou tyto novinky, ty klíčové projekty už zapojeny do slovenského agregačního bloku? Ano, je to tak. Na slovenském trhu jsme jeden z mála agregátorů, který je schopen poskytnout tu službu, takže budeme obdobně jako na české straně zapojovat tyhle jednotlivá zařízení do agregačních bloků a nabízet je tak společně. Možná ještě drobný komentář z mojí strany. Výměna turbíny, myšleno té plynové turbíny v Považské Bystrici byl zase jeden z našich dalších v uvozovkách husarských kousků, protože my, když jsme akvírovali GGE, tak ta informace prodávajícího jeho managementu byla, že ta věc už se nedá stihnout a že se nedá udělat. Jednalo se fakticky o investici, která by nám zároveň kromě technických opatření umožnila prodloužit feed-in tarif a bylo to pro nás velmi důležité pro ekonomickou stabilizaci celého řešení, které opět jako v Kutné Hoře je v základu teplárna pro Považskou Bystricu. Takže jsme udělali velmi rychlá rozhodnutí, dohodli jsme se s GE, protože s nima máme hromadu jiných vztahů jinde. A to vůbec neříkám, že by to byl jednoduchý biznis, ale dohodli jsme se a objednali jsme výměnu té turbíny a s tím samozřejmě souvisí i ta baterka, která je více než 2x tak velká, jak tu Jirka řekl. My bychom rádi porovnali ten český slovenský trh a využili výhod. To není jeden trh, speciálně v té elektroenergetice to není jeden trh, ty trhy jsou výrazně odlišné, ale my je řídíme přes jednu organizační strukturu a velmi nám to vyhovuje a slovenští kolegové řídí české biznisy a čeští kolegové slovenské biznisy a funguje to naprosto unikátně a bez nějakých problémů. Takže my jsme velmi rádi, že můžeme i tady prezentovat, že ta naše chuť investovat pokračuje a že jsme na Slovensko nepřišli v uvozovkách okounět, ale že i na tom trhu, který je relativně dobře proinvestovaný, co se týká zdrojů, protože má velké jádro a prostě celkově je výrazně odlišný od České republiky, taky tam je možné investovat a dál stabilizovat ekonomickou výkonnost našich asetů. V Považské Bystrici i přes milionové investice a teď milionové v eurech, které zde byly zmíněny, připravujeme i další. A to je elektrokotel do Považské Bystrice, tak aby vlastně to energetické centrum vhodně doplnil jako takové. No a to je možná taková spojka i na ten elektrokotel, který je zde uvedený v Chomutově, který je v pokročilém přípravě, nebo řekl bych už možná dneska ve výstavbě, stejně jako jeho další dvojče, které budeme stavět v prostorách Tamehu, v akvizici, kterou jsme řešili v minulém podcastu. To znamená, v České republice ještě budeme stavět další 2 elektrokotle, které budou velmi podobné tomu elektrokotli, který je dneska v Kutné Hoře. No a v Považské Bystrici taktéž o něco menší, ale i tak bude doplňovat to energetické centrum v Považské Bystrici. Pojďme se podívat i trošku do světa, protože jsme velmi masírováni extrémní dynamikou geopolitických událostí a je velmi složité ji sledovat, je velmi složité ji vyhodnocovat a co je nejsložitější, tak ji komponovat do nějakých strategických rozhodnutí. Počínaje domácím prostředím, tedy Lex Plyn, konče Trumpovými cly, je to opravdu jako dynamický svět. Tak otázka na tělo, je úcedí strategie komplexnosti dostatečně robustní, aby to nejenom ustála, ale aby se úced pochopitelně i dál rozvíjel? Davide, já ti zkusím odpovědět otázkou. Kdo jiný, která jiná společnost by to měla zvládnout, když ne úcet? Ta situace je tak bláznivá, to se nedá jinak nazvat. Než že já myslím, že řada investorů rezignovala na tu každodenní horskou dráhou, po které se jezdí. A my od té doby, co v oválné pracovně, kde úřaduje prezident Spojených států amerických, je ten nový pán, tak zažíváme velkou mega jízdu a snažíme se držet kormidla a tváříme se, že to řídíme. Takže jdeme do toho, je to pro nás velká výzva. My se musíme dívat poměrně daleko dopředu, rok, 2, 3 minimálně.
A zatím všechny věci, které jsme udělali, turbíny v Open Cyclu v Prostějově, obecně paraplyn, který developujeme v Chomutově, elektrokotle, agregační bloky a to všechno, co jsme doposavat nainvestovali, nám dává velkou logiku a větší logiku i za těchto okolností. Je potřeba říct, že když tady porovnáme zpátky český a slovenský trh, protože z hlediska těch obchodních aktivit, z hlediska toho, jak nabízíme ta aktiva tomu trhu a takzvaně je monetizujeme, tak jsme zatím v Polsku takřka nedotčeni. Tam máme tu plynovou distribuci a ten trh je velmi stabilní. Ale v Česku a na Slovensku máme aktivity a ty trhy se velmi liší. Takže není to jenom tak, že je to jedna Evropa, jeden svět, ale každý ten trh je jiný, každá ta služba je jiná a to je velká výzva pro naše obchodníky a myslím si, že je to i pozvánka do příštího podcastu, kde bychom rádi od kolegy Vaška Skoblíka, který u nás řídí divizi obchod, slyšeli, jak on se na to připravuje a jak on to vnímá a jak on to cítí, protože myslím, že těch vrásek na jeho čele přibývá a je to veliká výzva pro všechny. Pro velké silné strategické hráče v energetice a k těm my se snažíme minimálně patřit a více být platným spoluhráčem a tento trh je pro nás velkou výzvou. To, co je zpátky ovlivněno tou politickou garniturou a těmi vlivy, ať už jsou to cla nebo cokoliv dalšího, o čem jsi mluvil, tak to je urychlovač té frekvence, velká výzva pro nás. Máme na to dobrou vizi, bezpečná energetika jako standardní služba v jakékoliv době. A to je taková hezká připomínka z časů covidu, kdy jsme toto heslo prvně začali razit, nebo my jsme ho začali razit dřív a pak přišel covid, takže to bylo takové sice možná úsměvné, tehdejší optikou to taková legrace nebyla, ale tohle je opět další výzva a my jsme se rozhodli čelit významnými investicemi do IT. My se dnes věnujeme takovým věcem, jako je algoritmické obchodování, jako jsou automatizované systémy, které podporují naše obchodní dispečery, které nám umožní co nejrychleji tu nabídku podat tomu správnému subjektu a zrealizovat ten obchod. Je to jediná cesta, jak zvládnout ten tlak, který se na nás řítí a ten tlak rovná se stres, co se týká času, co se týká flexibility, agregace a všech těch hesel, kterými je ta decentralizovaná energetika protknutá, tak to všechno teď v reálném světě zažíváme a vyhlížíme ne že s obavami, ale s velkým respektem tu budoucnost, která k nám jde. Já myslím, že jsme na ní výborně připraveni. Pánové, líp než pozitivně jsme skončit nemohli, takže já moc děkuji za vaši návštěvu v našem podcastu a těším se za 4 roku, předpokládám tedy s kolegou Václavem Skoblíkem, ředitelem divize obchod. Naschledanou. Díky. Davide, já také děkuji, bylo to velmi příjemné a doufám, že jsme dokázali vyjádřit aktuální stav věcí tak, jak je v UCERu cítíme. Hezké odpoledne. Děkujeme, hezké odpoledne.